Tak jo, já už jsem zase v Česku. Jsem se vrátil z Lucemburska a kamarádovi tam kleklo auto, takže já jsem zapojil vlak a vracíme se zpátky do Lucemburska. 900 km, no. Vzal jsem holky, uděláme si z toho nějaký výlet a uvidíme. Třeba něco z toho natočíme, takže zatím. Tak jo, a vyrážíme směr Lucemburk. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. Tell me who gon' rise and fall. I've been running from my flaws, still I'm standing 10 feet tall. Mirror, don't you lie. I can see it in my eyes, truth gon' surface. Jo, teda nevím, jestli tam je něco vidět. Tak každopádně máme skoro půlnoc a jsme na místě. Takže jsme to zvládli, no. Jedna challenge je za náma. Teď nás čeká druhá. Taková premiéra. A to, jak se teďka vyspíme v té mojí dodávce. Ale myslím, že to nějak zvládneme, že to bude v klidu. Že bych se toho asi tolik nebál, no, takže tady to máme za sebou, cestu. Tak jo, takže já jdu do dodávky, vezmu vodu, jdem se tam zkusit nějak vyspat. A když tak zítra, tak zatím. Tak jo, jak jsme to zvládli, jak jsme se semka vešli a vyspali jsme se. Mamka si dáme. spala na zemi. Mamka spala na zemi, viď? A my na postýlce. S tatínkem a se mnou. Teď No. tam ne. Tak jo, máme krásně teda venku dneska. Takže dojíme snídani a pojedeme se podívat do města někam na výlet. No jo. Jo, viď? Tak jo, my jsme tady nechali zaparkovaný auto. A jelikož tady je v Lucembursku doprava zdarma, tak jdeme někam na autobus. Tak jo, my jsme tamhle nechali auto. V celém Lucembursku je MHD zadarmo, takže do centra se přiblížíme MHDčkem. Cože? Tak pojďte, to je naše. Můžeme tady za nima, ne? I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be, and do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Tak jo, hodil jsem sem jen pár záběrů z Lucemburska, my jsme se teda prošli celé město. Jsem docela hotovej. A teďka jdeme na Grand Buffet, takže uvidíme, jestli z toho něco natočím. Ale zatím fajn. From my flaws, still I'm standing 10 feet tall. Mirror, don't you lie. I can see it in my eyes. Truth gon' surface every time, even when no other dancing with my shadow in a room full of gold. Tryna count on my regrets like the stories I told. Mama said, boy, don't sell your soul for applause, but the silence louder now than a million gods. I seen kings fall quick for a hit on a reel. Seen queens trade clowns for a 6-figure deal. I don't blame them, I just pray for 'em.
We all one mistake from the cage out of graveyard. Living like a movie, but the credits never roll. They gon' crop you out the frame if you ever lose control. Talk truth, they call it hate, but the fake love louder than an 8. Every scar got a sermon in it, every L got a learning in it. I ain't perfect, I just pin it how I lived it. If the game rigged, then I still pivot. Mirror on the wall, tell me who gon' rise and fall. I've been running from my flaws, still I'm standing 10 feet tall. Mirror, don't you lie. Špagety, jo. Aha, tak dobrý. Tak dobré ráno. Máme za sebou další noc naší dodávce. A jedeme někam na výlet. Kam pojedeme dneska, Malko? Co? Něco vymyslíme, viď? Kde je hod? Aha. Jo, to je teda had, no. Jo, tak jdeme vymyslet nějaký výlet, jo, prdělko. Tak už jsme tady a já už to vidím. Je tam dinosaur? Jo. Tak jo. Jsme v dinoparku, no. Ty jsi to uhodla už? Tak se tam jdeme podívat. Locked in, guess I'm locked in. Looking for a piece of mind, I've been trying to redefine. Luke's trying to pull me back in. I was stuck for a minute and forgot the passion. Since the lights turned on, it's been camera action. And you start to see it all like a chain reaction. Watch it happen, yeah. Swear that I'ma find my way. Past been gone, I'ma watch it all fade. Whoa, guess I'm going MIA from everybody's problems. Oh, guess I'm locked in, guess I'm locked in. I got this, and it's on my soul. Guess I'm locked in, guess I'm locked in. I got this, and that's on my soul. Time's moving, I've been losing track of where I've been. Had to quiet all the voices living in my head. I see the riches of the world, I'm not impressed. Know that I'm far from perfect, but trying my best. Looking up to the sky, feeling grateful. Boy, I had to walk away from the fake road. Can't believe I'm still here on my way to find out the truth. Swear that I'ma find my way. Past been gone, I'ma watch it all fade. Whoa, guess I'm going MIA from everybody's problems. Oh, guess I'm locked in, guess I'm locked in. I got this, and it's on my soul. Guess I'm locked in, guess I'm locked in. I got this. Tak dobré ráno. Máme tady další den. Včera už jsme byli jen v obchodě a ještě si koupit něco na jídlo, na jízdce. A jsme byli docela vyřízení, takže jsem ani nic netočil. A dneska poslední den, no. Dneska domů. Takže my teďka si zajedeme ještě, dáme si něco na snídani a zajedeme ještě do města do Lucemburku. Je tam super cyklostezka, takže se tam zajdeme projet akorát. A potom už naložit auto na podvál a 12 hodin zase cesta domů. Dodávka tady zůstane, do té se vracím zhruba za týden. Takže tak no, uvidíme, co nás dneska ještě čeká. Holky ještě spí. Takže já se jdu nějak umýt, jdu je zbudit. A jdeme si ještě užít poslední den. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to
your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. Tak jo, jsem docela hotovej. Trošku jsme pojezdili, vyblbnuli jsme se. A tady se ještě koukneme na vyhlídku. Jdeme na autobus pro auto a už pracovně, no. Takže naložíme auto na podval a vyrážíme zpět do Česka. Jinak takový rychlej tip. Auto jsme nechali na parkovišti na kraji města. 24 hodin zadarmo a MHD po celém busu taky zadarmo. Takže takový rychlej tip. Tak co, jak se jezdila, Malko? Dobře. No. Dodávka je zamčená. Vlak je zapřažený. Světla nám svítí. Jedeme naložit auto a hurá do České republiky. Tak jo, my to máme naložený. Ještě kontrola, poslední, před cestou. Tak jo, auto je naložený. A my vyrážíme 900 km směr Česká republika. Je nějakých 6:30 už večer. Takže to bude taková noční cesta, no. Tak uvidíme, jsem zvědavý, za jak dlouho to přejedem. Tak zatím. Tak co, jedem? Tak jo, tak my jsme v Česku. Přijeli jsme asi v 7 ráno. Je přes 12 hodin cesta. Prostě celou cestu 80-90, no. Je to mazec. Jako s tím podvalem by se dalo klidně 130, ale prostě nechtěl jsem úplně riskovat nějakou pokutu přes Německo. Takže jsem dal takhle tempomat a jelo se takhle celou cestu, no. Mazec. Bez podvalu 8 hodin a s podvalem, tyjo, přes 12, no. Masakr. Takže my jsme přijeli v 7 ráno, jsem se šel akorát vyspat. Teďka, že odvezu auto do servisu, že to tam mám teďka odpoledne skládat. A Tuareg nejde nastartovat. Takže já dokud nedoleju AdBlue, tak mě to nedovolí nastartovat. A jako kdo tady to vymyslel, to jako nepochopím. Takže já jsem si teďka musel skočit do druhého auta, zajet na benzínu pro AdBluečko
doleju AdBluečko, pak nastartuju a můžu teprve vyrazit, složit auto k servisu z podvodu. Tak jo, AdBluečko máme dolitý. Můžeme pokračovat, no. Takový docela nemilý překvapení ještě. Včera pěkně 20 stupňů v Lucembursku. Jsme si užívali, počasí krásný. A teďka před chvílí tady sněžilo, teď už jsou teda 4 stupně. Ale přesto tady mrzlo normálně v Česku, takže masakr jako no. Tak jo, už jsem skoro u toho servisu. Takže to jdeme složit a budeme mít tady ten trip úspěšně za námi snad. Tak jo, já už jedu domů. Auto je předaný. V pořádku jsme ho dovezli. Takže všechno dopadlo dobře, no. Užili jsme si krásný 3 dny v Lucembursku. Počasí nám vyšlo parádní. Udělali jsme nějaký výlety. Z těch výletů jsem udělal jen takový sestřihy, úplně jsem tam nechtěl dělat nějakýho průvodce nebo ukazovat, kde je co. Na to jsou asi jiný kanály, takže to byl jen takový spíš rychlej sestřih vždycky. Takže teď ještě pár dní tady v České republice. Pak zase zpátky do Lucemburska do dodávky, no. Takže jo, tak to bude asi všechno takhle, no. Já jdu už jenom zaparkovat auto, uklidím vlek, všechno to tady poklidím ještě vevnitř. A zase příště u nějakého videa. Tak čau.